My alphabet mat. Moje abecední podložka. Apple, jablko. Balloons, balóny. Cat, kočka. Dog, pes. Egg, vejce. Fireman, hasič. Grapes, hrozny nebo víno. House, dům. Insects, hmyz. Jam, džem nebo marmeláda. Key, klíč. Leaves, listí. Leaf, list. Milk, mléko. Nurse, zdravotní sestra. Orange, pomeranč. Penguin, tučňák. Queen, královna. Rabbit, králík. Socks, ponožky. Tree, strom. Umbrella, deštník. Vegetables, zelenina. Witch, čarodejnice. Xylophone, xylofon. Yogurt, jogurt. Zebra, zebra. Sheep, ovce. Chicken, kuře. Thumb, palec.